současnosti druhý zleva a Švéd úplně vpravo. Jasper Felder, vítěz Crash Ice z roku 2005 na Pražském hradě. Proti němu... Soustřeďte se, pojďte podpořit. 5 sekund do startu, chci vás slyšet. Dvojice Čechů, Lukáš Kolc a Lukáš Fiala. Zatím pokaž nepostoupili. Neslyším publikum, pojďte udělat teďka atmosféru, jeden. Deset vteřin do startu. Riders ready, pozor! Kamery jsou připravený, první semifinále. Chci vás slyšet. 5 vteřin. 3, 2, 1. Startuje se. A jedeme naši. Na prvním místě vystartoval Jasper Felder. Jasper Felder spadnul. Lukáš Kolc na druhém místě, Lukáš Fiala. Budeme mít Čecha ve finále. A tým ztrácí, budeme mít Čecha ve finále. Přátelé, finish na třetí místě. Naši dva borci vedou. Lukáš Kolc. Velké překvapení, pán. Naši dva Češi. Nejste slyšet. Čeští dva Lukášové opakují. Neuvěřitelné. Je to tak, Lukáš Fiala, Lukáš Kolc postupují do finále. Přátelé, naši dva Češi vyrazili dva nejlepší favority. Tak to, co jsme teďka viděli, podívejte se na to. Jasper Felder zcela vpravo pád a konec nadějí, zakopnul na můžku. Ale Finn jasně kontroloval první vedení.